Matko Boží, komu chceš prodávat svoje zboží? Prodala jsi ve stánku poslední říkanku, nikdo ti do kamen nepřiloží. Ve chlévě při zásnubách. Jeho je království i zkoušky otcovství. U soudu pláčeš jak každá druhá. Třetí, komu chceš vykládat o početí? Chytli tě za psincem s podivným cizincem, nikdo na tvý zkazky nenaléký. Desáté, mívala si roucho rozevláté, šaty ti přešily, peníze propily, vstáváš teď do práce o půl páté. Posledy zbyl ti jen notýsek na koledy. Děti je zpívají nahlas i potají a ten zpěv rozpustí všechny ledy.